Dobrý den, moje jméno je Radek Riznár a já vás vítám u dalšího dílu kurzu SketchUp. V dnešním díle se pobavíme o tom, jak je možné upravovat skřínky, které jsme si ukazovali minule a pomocí nich jsme vytvořili samotnou kuchyň. Tak samozřejmě nemusíte se držet mé konstrukce jako takové, ale můžete si to upravit podle nějakých vlastních potřeb a to bych vám rád ukázal, jak vlastně na to. Dále si ukážeme, jak vlastně ve free verzi ve SketchUpu vytvořit nějakým způsobem zrcadlení. A když už budeme používat ten samotný nástroj pro to zrcadlení, tak si také ukážeme, jak vlastně zvětšovat anebo zmenšovat objekty. A posledním takovým bodem dnešní ukázky bude, jak vlastně skrýt anebo zase znovu zobrazit plochy anebo hrany. Tahle funkce se celkem využívá nebo najde uplatnění třeba tady vlastně v tomhle případě, pokud bychom chtěli vlastně tady tuhle hranu skrýt. Protože kdybychom ji smazali, tak vlastně by došlo k tomu, že by vlastně byly tady tyhle plochy byly odstraněny. Já vám to můžu ukázat, takže vlastně vlezu zase dovnitř té komponenty, nebo v tomhle případě skupiny a můžu zmačknout klávesu Delete a vidíte, že vlastně došlo k odstranění tady těch dvou ploch. Ale existuje na to možnost, že k tomuhle nedojde, a to tak, že vlastně jak je to označený, tak tady vlastně v tom Entity Info, celkem, jak jsem už několikrát říkal, hodně používaný okno, je tady vlastně takováhle kolonka Hidden. To znamená, vlastně na to kliknu a vidíte, že ta hrana tam v pořád ve skutečnosti je pro ten SketchUp, ale pro nás jako pro uživatele nebo pro designéry vlastně zmizela a nedošlo ke smazání těch samotných ploch. Takže já to ještě udělám tady, zase označím a zatrhnu tady tohle. Mohl bych to udělat klidně i tady nahoře a zatrhnu. Tak, tím bychom to vlastně měli. Tady je vlastně napsaný ten samotný postup, takže označíme hranu nebo plochu, přes pravý tlačítko se to také dá použít, takže to jsem neukázal, takže takhle. A tady tohle přes to pravý tlačítko, nebo použijete tohle, co jsem ukazoval. A další možnost je vlastně to, co jsme si ukázali. Tak, to bychom měli k tomuhle. Když chceme vlastně jenom zobrazit tu skrytou plochu a hranu, to znamená, že ji nebudeme jako kdyby zviditelňovat jako celkově, to znamená nebude černá, ale bude taková drátová nebo takový čtverečky, tak to se dá vlastně provést pomocí tady téhle položky, kterou vlastně tady vidíte. Je to v podstatě Hidden Geometry. A jak na to, tak to vám teďka ukážu. Takže vlastně nahoře v menu zvolíme View a jdeme tady do toho Hide Geometry. Tím pádem došlo k tomu, že ty objekty, i tady tenhle objekt, vidíte vlastně tam samotný takový hrany, které nebyly vidět a teď už vidět jsou. Tak to je vlastně tady ta funkce, jak jsem to zatrhl. Ještě jsem si na to navolil svoji vlastní klávesovou zkratku, což vy momentálně mít nebudete, ale uděláme to. Ukážu jak na to. Takže pojďme na to a proč to vlastně používat, proč vlastně zobrazovat tady ty skryté objekty. No je to z toho důvodu, že kdybyste chtěli zase ty objekty, jako co jste skryli, tak je zase znovu jako kdyby zobrazit, tak prostě musíte si je napřed jako zviditelnit a pak je prostě můžete zobrazit nebo dát je do toho původního stavu. To znamená, že zase budou vypadat jako takhle, tady ta černá čára. No a k tomu je potřeba, jak už jsem teďka udělal, takhle jsem to vlastně dal do toho drátového pohledu ty plochy a teďka jak je vidět, když do toho vlezu, tak je prostě takhle můžu označit. A tady bych mohl zatrhnout zase tohle a tím pádem by došlo k tomu, že je vlastně zase vidím. Takže vidíte, je to tak a opět zase dochází k tomu, že ty jednotlivé plochy jsou prostě spatřujou, vidíme je. Takže
tohle a teď ještě, jak jsem slíbil, jak si k tomu nastavit tu klávesovou zkratku, jak mám tady nastavenou, že když mačknu Y, tak ty skrytý hrany, co se týče v těch jednotlivých jako těch čtverečků vidím a jednou je zase nevidím, teď je teda vidím, teď je nevidím, tak je to zase, jak už jsem vám jednou ukazoval, je to přes dialogový okno System Preference, takže tady tohle a zde napíšeme třeba tady ten filtr, protože jich tady je strašně hodně, tak se tady napíšeme do toho filtru geometrii nebo geometrii. Tady mám něco špatně. Tak, překlep. Tak, takže vidíme vlastně, a tady už je jenom ten jeden řádek, jak je tady vidět na tom obrázku. A tady jsem vlastně, já to teda dám pryč a dám tady, tak jsem nastavil Y a zmačknu na plus a tím pádem je tady pro tenhle příkaz nastavená klávesová zkratka Y a potvrdíme OK. No a v tomhle okamžiku už přes to Y můžeme takhle, takhle a takhle. Protože kdybychom si to nenastavili, tak to pořád musíme tady takhle vybírat a zase tady jít a zase to prostě odznačit, což je takový nepohodlný. No a tady je, jak už jsem vám tenhle postup už jsem vám ukázal, je vlastně zase znovu odkrytí těch hran a ploch. Je to, takže ještě jednou zobrazím si ty samotné hrany a plochy přes to Y, to znamená, že se zatrhl tady tahle volba a můžu to označit, když do toho vniknu, teď už jsem označil tu samotnou plochu a pravým tlačítkem, a tak pravým tlačítkem to nejde, ale tady to jde přes tohle. Takže takhle jednoduše. A teď to zkusím udělat naraz, že jich označím víc. Tak, a je to. A teď můžu zase to třeba skrýt. Tady tahle samotná funkce se nám pak ještě bude hodit v tom momentě, kdy budeme upravovat ty samotné skřínky. Kdy budeme chtít z té mé konstrukce udělat nějakou další, protože tam jsou také použitý skrytý objekty. Tak a teď bychom se ještě mohli podívat nejprve, než půjdeme na ty samotné skřínky, tak se ještě podíváme na to, jak používat nástroj pro zrcadlení. Já používám nástroj ve free verzi Scale. Samozřejmě, jestli jste si všimli, já mám samotnou pro verzi, takže tam mám i to zrcadlení, ale já vám to chci ukázat, jak to dělat, když máte jenom free verzi. Tak pomocí tady tohohle nástroje, určitě na to budou ještě nějaký další možnosti, neříkám, že ne, ale co používám a co prostě je pro mě celkem hodně rychlý, tak proč to nevyužít. Tak je vlastně to, že tady je vlastně ten jednotlivý postup a já si to takhle skopíruji a ukážu vám to velmi rychle, ale potom, až si to budete třeba dělat sami, tak můžete použít ten postup. Takže označím ten objekt, ještě to udělám jinak, nebude to samotný komponent nebo skupina, bude to vyloženě samotný objekt, takže ho rozpadnu. To znamená, teď je to objekt, který když vytvořím a nedělám z něho něco dalšího. Prostě je to jako kdyby v tom surovém stavu. Tak a teďka bych ho chtěl ozrcadlit a aby byl tady na téhle straně. Tak udělám to, že ho musím zase do něho 3krát vniknout nebo 3krát kliknout, tím ho vyberu úplně kompletně a použiju teďka ten nástroj měřítko. A je dobrý tady v tomhle momentě si zobrazit, aby byly vidět i ty skryté plochy, abych viděl i ty skrytý nebo abych viděl i ty ostatní body. A teďka používám pro to samotné zrcadlení jenom tady tuhle rovinu a tady tuhle rovinu. To znamená, když se na to postavíte, tak vidíte, jak ty dva protilehlý vrcholy nebo body zčervenají. Takže vlastně takhle. Mohl bych zrcadlit i takhle, ale to moc nepoužívám, protože to by pak nezůstalo ve stejné rovině, ale šlo by to někde takhle jako nahoru. Takže teď udělám jenom to, že když to budu chtět teda zrcadlit sem, tak se postavím tady nahoru, je to v pořádku, mám body vlastně protilehlý červený, takhle na to kliknu levým tlačítkem a táhnu na druhou stranu a v tenhle moment, když chci mít úplnou jistotu, tak teďka zadám tabelátor a -1 a tím došlo k tomu, že ten objekt je vlastně ozrcadlený a úplně stejný, jak byl. To znamená, má úplně stejný rozměry, jak kdyby v 1:1 byl.
v měřítku. Akorát, že je vlastně ozrcadlený na druhé straně. Tak, co se týče toho kladívka, tak to udělám úplně stejně. Takže pojďme na to. Opět a teď zadám přes tabelátor -1 a ještě to ukážeme s tou baterkou, když už jsem si to nachystal. Takže tak a zadáme -1. Vidíte, že předtím tady to plusový bylo nahoře, teď je tady dole, takže je to ono. Tak. Takže to je vlastně samotné zrcadlení. A další možnost je, jak používat vlastně tady ten nástroj, to měřítko, když máme nějaký objekt a chceme ho vlastně zvětšovat nebo zmenšovat. Používám na to asi víc tady tuhle druhou metodu, to je, že vlastně zadáváme ty konkrétní jednotky, ale ještě ukážu teda i s tím koeficientem. Pro ten koeficient jsem tady vymyslel takový nějaký vzoreček, že první musíte si ten koeficient vypočítat, to je důležitý. A proto, abyste ho vypočítali, tak je dobrý tady ten vzoreček. První se zadává ta výsledná hodnota, to znamená ta, kterou požadujete, aby byla, a děleno současná hodnota. Takže je tady vlastně tenhle objekt, má hodnotu 1000. A já chci, aby ta hodnota budoucí byla třeba, jak jsem si tady připravil, 1540. Takže to je vlastně jak tady podle toho vzorečku. Takže první je výsledná, což je tady to 1540, lomeno ta současná, což je 1000 a je to tenhle konkrétní vlastně koeficient. To znamená, kdybyste si to dali do kalkulačky, tak tady tenhle koeficient vám vyjde. A já teďka to teda zvětším, takže zase postavím se tady na ty protilehlý vrcholy nebo body a táhnu to sem a přes tabelátor zadám 1,54 a vidíte, že ta hodnota se doopravdy změnila z toho 1000 na 1540. A teď ještě opačný příklad, budu chtít, aby ta výsledná hodnota byla 500. Když je to teďka současně těch 1540, takže vlastně já potřebuji tenhle koeficient, protože výsledná děleno současná a je to toto. Samozřejmě, když to chci zmenšovat, tak to vždycky musí být něco 0, tím se to vlastně zmenší. Takže zase označím, vyberu měřítko, postavím se na protilehlý, táhnu a přes tabelátor 0,32 46 753, Enter a vidíte, že je to doopravdy těch 500, tak jak jsem sliboval. Takže to je jedna možnost, jak to dělat přes koeficienty, anebo daleko lepší, jednodušší a rychlejší, že nemusíte vlastně vůbec nic přepočítávat pomocí nějakého vzorečku, ale vlastně zadáváte samotné hodnoty. Takže když budu chtít, aby tenhle objekt, nebo tady ten kvádr měl 2 metry, tak prostě vezmu to měřítko a tady v téhle úrovni zadám, a teďka přes tabelátor zadám 2 a m jako metry. A to je všechno. Velmi jednoduchý a vidíte, že se z toho staly 2 metry, je to prostě v milimetrech. Když budu chtít, teď nevidím, co jsem si tam nachystal, když budu chtít, aby ten kvádr měl 50 cm, tak prostě tam zadám 50 cm. Takže jednoduše. Zase vezmu nástroj, označím, abych prostě mu ukázal, toto jenom v jaké úrovni nebo v jaké ose to má udělat tu hodnotu. A teďka prostě už na nic nedbám, jenom dám tabelátor a napíšu 50 cm a takhle mi to udělá. Máme 500. A když budu chtít těch 1500, tak je to vlastně úplně ten stejný postup. Takže zase a napíšu 1500 mm. Takže jednou jsem to ukázal v metrech, po druhé v centimetrech a po třetí v milimetrech a pořád to funguje. Takže je důležitá jednak hodnota a jednak jednotky, tady tyhle. Takže to bychom měli vlastně, co jsem si připravil ohledně toho měřítka. A teďka si ještě ukážeme, jak upravovat skřínky, které jsou vlastně ode mě, nebo který jsem modeloval a který je možné si stáhnout z toho mého blogu radekriznar.cz, anebo také na kurz db.radekriznar.cz a bude to v sekci kreslíme kuchyň, nebo navrhni si sám, něco takového. Takže pojďme na to. Budu se snažit to nějakým způsobem vysvětlit. Takže jde o to, že když vy vlastně teďka něco změníte, tak
používáte, nebo se používá tady ten component options, vlastnosti komponenty. Jsou tady nějaké nastavené hodnoty, které je možné si takhle vlastně měnit. A pak dáte aplikovat, tím se to takhle jednoduše změní. Ale když teďka v tenhle moment budu chtít s tím nějakým způsobem si to upravovat, tak je dobrý nejprve si z té upravované skřínky navolit tady tyhle věci, které tam už budu chtít, aby tam byly. To znamená, jestli ta šířka nebo ne, tu chápu, to se dá změnit. Nechám tam prostě 500, ale určitě důležité je vybrat si správné dveře, které budu chtít, aby tady byly, protože já provedu potom ještě rozpad a pak už by se k ním těžko dostávalo. Takže tady na tohle chci určitě upozornit, že vybrat si ty správné dveře. Já tam třeba nechám tady ty, co jsou, protože původně tam byly lamino, takže já už jsem je jako změnil. Dále otvírání dvířek, to taky není špatný, tím si už ulehčíte práci, že nebudete muset, dáme pravé, tak dáme levé, protože pravé je teď. A typ úchytky, tady si taky zvolíme, jakou úchytku budu chtít, aby tam byla. Takže si dáme třeba tuhle. Dáme aplikovat. Tím pádem jsme provedli tu samotnou změnu. Tady to už si vypnu, ten component options, tu dialogové okno. A teďka ještě proč vlastně je dobrý to si takhle vybrat a potom neprovádět tady to, což ukážu, ale to berte, že je špatně. Takže teďka si třeba budu chtít tady tenhle blok nějakým způsobem změnit, takhle. A dobře, takhle by to stačilo. Když bych už věděl, že takhle to přesně chci, tak je to vlastně vyhraný, nemusím už s tím nic dělat a je to v naprostém pořádku. Ale kdybych teďka si najednou zjistil, že bych chtěl zase tady změnit úchytku a tady změnit dveře, tak se stane to, že ono to tady tyhle dvě věci změní, ale tady ten blok vám zase natáhne na těch, co je tady, protože mám to tam zadefinovaný, že si to pořád hlídá tu hloubku. Takhle jsem to nachystal, jo? Takže nevím, jestli to je úplně dobře nebo špatně, ale takhle to prostě je. Takže já ukážu třeba jenom to, že si tady změním dveře na radius třeba. A dívejte, dveře se změnily, ale i tady vznikl vlastně zase ten zpátky, ten blok je těch 560. Takže proto to říkám, že když teda budu chtít tu skřínku upravit, budu s ní chtít potom ještě nějakým způsobem dál pracovat, tak je lepší si to tady nadefinovat, jak teda budu chtít, co tam na ní budu chtít používat, to znamená na správnou úchytku, správné dveře a pak to tady prostě aplikovat, pak tady to okno už třeba nepotřebuji používat a dáme rozpad. Tím pádem, když to rozpadnu, tak už, jak vidíte, teďka když to zapnu, tak už tady není už to není dynamický pro ta celá skupina, ale už jsou tam maximálně jenom jednotlivé prvky a ty tady moc provázány nejsou. Tak proto, že už se potom nedá zpětně dostat, samozřejmě byste tady mohli dát jako krok zpět, ale kdybyste si ten výkres zavřeli, tak vám historie celá taky zanikne nebo se smaže. Takže už by to potom taky nešlo. Takže už se prostě nedá k těm komponentům dostat. Takže si to prostě vyberu a pak dám tady ten rozpad. A tím pádem teďka ta skřínka už je vlastně samostatný objekt, tak jak jsme zvyklí ve SketchUpu. To znamená, že s tím můžeme vlastně takhle pracovat, že si to zase takhle třeba posunu o 200. A tady tenhle blok, nebo tady tuhle lištu si posunu tady na tuhle, že k tomuhle, no prostě, jak už jsem vás učil, jak už to umíme, je to klasický objekt, takže si s tím můžu doopravdy teďka hrát. Tady tohle, zmačknu to V, abych viděl jenom ten objekt, takhle to natáhnu na těch 200 a podobně. Tady tohle můžu takhle dát zase od těch 200. A tady tohle jsem chtěl, aby se stalo. Stává se taky to, že vzhledem k tomu, že některé věci jsou ještě pořád dynamické, tak
že když vy to takhle posunuté, tak tady prostě se stane, že ten prvek skočí tady do té nějaké základní úrovně a to jenom proto, že ten samotný prvek je ještě v té dynamickém módu. To znamená, že jak vy se s ním pohlí s tou polohou, tak on prostě skočí zde, tady do téhle nějaké úrovně. A jak z toho ven je zase velmi jednoduchý, dáte krok zpět a prostě použijete zase pravý tlačítko a explode. Tím pádem už k tomu nemůže dojít. Teď si to takhle můžete seskupit, takže si z toho uděláte třeba skupinu a už s tím můžu takhle na 200 a teď už se k ničemu takovému nemohlo dojít, protože už to nemá nic společného s tou komponentou nebo s tou samotnou skřínkou. Takže v podstatě tímhle způsobem, no. A ještě tady dodělám to dno, ať to má nějaký tvar, pokusím se ty police taky posunout. Tak. A teďka se pokusíme ještě dveře. Já bych chtěl, aby ty dveře tady šly od těch 200, takže jde o to, že tady tohle všechno můžu posunout a kdyby se mi zase stalo, že to skočí bokem, tak to prostě hold budu muset rozpadnout. Takže dáme 200, to je v pohodě, ty jsou v pořádku. No a tady toto, tady si hnedka ukážeme, no tak v pohodě to není. Došlo k tomu, že tady ty rohy se vlastně posunuli dál. Takže zase jednoduchý, dáme krok zpět, tím je to všechno, jak to bylo, takže ještě. A tady tyhle rohy prostě rozpadneme. A teď je můžeme se skupit. 3krát. Uděláme skupinu taky 3krát. A uděláme skupinu a teď už by k něčemu takovému nemělo dojít. Jo, s těma dveřma je to trošku pracnější. Takže 200, ano, v pohodě. A teď posuneme tady tohle. A tady teďka nastává ten problém, že nám nepůjde posunout tady tuhle plochu o těch 200. Ukáží, protože tady jak jsou skrytý, tam jsou ve skutečnosti hrany, jak už jsem vám to ukazoval na začátku, že můžeme někdy vlastně schovávat tu hranu nebo plochu, tak tohle je ten případ. A teďka, když je to skrytý, tak vidíte, že mi to nechce, i když to označím, tak to označím kompletně celý, nejenom jako kdyby samotnou plochu a to je přesně ten příznak a když si použiju to péčko, tak ono mi to nechce pustit. A jak vlastně to vyřešit, tak vlastně velmi jednoduše, že si zapnu tady ten mod a teď už to půjde. Ono to totiž tady hodí nebo si to zobrazí ty neviditelné hrany a v tomhle případě už s tím takhle krásně můžu posouvat. Takže ano. A tady to uděláme taky. Taky 200. A tady to uděláme taky tady s tím. Jo, jak vidíte, mám ještě za play mod přes to, co jsme si ukazovali jindy, takže jsem použil to 2V, kdy vidím, když jsou jenom v komponentě vnořenej a nevidím ty okolní komponenty, protože prostě tohle je daleko pohlednější a přehlednější v určitých situacích. Neříkám, že vždycky ano, ale to prostě podle té situace se to vybírá. A tady to prostě taky půjde. Tady jsem to trošku tak znova a 200. Tak a tím pádem jsem vlastně sám to vlastně upravil. A co se teďka stalo? Stalo se to, že ta skřínka jako taková má vlastně svoje vlastní nějaké hodnoty. Tady mám prostě úplně změněnou šířku, sám svou nadefinovanou, ale jsou tady vidět i ty skrytý objekty. Prostě oni tam jsou, ale jsou skrytý. Tak zase udělám to, nemusíme vůbec mazat, jako mohl bych, ale nemusím, tak stačí prostě to zase takhle vypnout, tenhle mod, buď to přes to Y, anebo takhle, že na to kliknu. Tím pádem dojde k tomu, že už zase nejsou vidět a můžu si s tím doopravdy dělat už teďka, dalo by se říct, psí kusy.
tady s tou skříňkou. Už je rozpadlá, můžu si uklidně i takhle zase dát do nějakého, třeba do skupiny, ale už to nebude fungovat tady s tím, vidíte, už to nefunguje tady s tou dynamičností, ale to nevadí. No a tady jsem vám chtěl ještě ukázat, jak to udělat vlastně, když bych chtěl jenom ty záda, ale já už jsem to ukázal tady. Takže jde o to, že tu skříňku si takhle všechno si tady navolím si dveře, navolím si úchytku, navolím si třeba i případně tu šířku, pokud ji tam najdu v tom módu tady, takže si třeba dám takhle a teďka bych mohl udělat to, pokud budu chtít s tou skříňkou ještě dále pracovat, přes ten dynamický modul, to znamená tady přes to, tak bych tady prostě do toho vlezl a upravil ty záda takhle na těch, musím se vrátit, takže to dáme asi u těch 50 si myslím, ano, trefil jsem se, takže takhle jsem si to upravil, ale teďka vím, že kdybych opět použil tady tenhle mod, tak mi tady ten bok vlastně zase se vrátí na těch 560 jako celkovou hloubku, neboli že to tady zase naroste o těch 5 cm, protože si to ta dynamičnost hlídá. Takže takhle bych se vlastně, abyste se potom nedivili, že to takhle funguje, a nebo kdybych tím chtěl teda daleko víc pracovat, tak si to takhle vlastně zase rozpadnu, po případě si rozpadnu i dveře a můžu to vlastně zase posouvat tak jak klasický objekty ve SketchUpu. Takže vlastně nic složitého, ta dynamičnost slouží jenom k tomu, aby to jako kdyby urychlovalo tu práci, ty jednotlivý přesuny těch objektů. Na základě od těch dalších se to prostě dopočítává, tak to je vlastně všechno, ale jinak, když to rozpadnu, tak zase začínám používat ty klasické nástroje toho SketchUpu. To znamená, když si umím vytvořit nějaký bok, loop a nějaký záda, tak to prostě tady z tohohle zase můžu použít, jenom to vlastně upravuju. Takže to by bylo pro tenhle díl všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Takže mějte se a zase se uslyšíme u dalšího dílu. Naschle.